Kámo, ty to je devítky, tak to je extrém. Dobré, dám 55. Tak v tom případě dávám 58 milionů eur. Šedé. 69 milionů eur. 79 milionů eur. Kámo, tak ty jsi blázen. 80. 89 milionů eur. 90. 95 milionů eur. Kámo, to už je hodně. To už je hodně. 96 dám. 99. Je tvůj? OK. Tak si ho, kámo. Jen si ho nech, ty vole. Čekal, že dáš 100. Nechtěl zvát. Nevadí, v pohodě, chvíli, já to bylo součást plánu. Pohoda. No, blížíš se docela nule, bych ti rád řekl jako na rozpočtu. A ještě pořád 4 hráči před náma, ty vole. Dobré. Po 11 aukcích máme 4 hráče, díky, ty vole, tohle ten zisk, jako není to znamená žádná hitparáda. Každopádně, jak vidíte, mám tady pár slabin. Tohle je slabina číslo 1, jak říkat nebudu, abych Gudu nevěděl, protože on je Moravák, on je ztracený. A kdybych to řekl, on si to stejně nezapamatuje, protože starý už patří mezi ty starší jedince. Každopádně tohle je další slabinka a tady to taky není ideální. Takže tolik k tomu, to jsou 3 pozice, které já potřebuju hodně vylepšit. Co ty? Ty už máš 85 hráčů, tak kam si je vůbec všechny dal? Jako, mně se ten tým velmi líbí, ale taktéž tady je nějaká pozice, která je tak trošku jakože, jak ze smeťáku bych to nazval, tak jakože... To seš ty, to. Jemně, ty vole, jemně bych to nazval. Jako tvůj celý klub. Ale jinak, zbytek toho týmu, když upravím, když dokážu dovést posilu na tady tuto pozici, tak si myslím, že ten tým uhraje top 4 v Premier League. To jsou fakta, kamaráde. 12. kolo je každopádně tady, tak pojďme na to. Budovi už peněz zbývá opravdu málo a tentokrát tady bude... Mats Hummels, pan důchodce. Kámo, mám takový pocit, že tady moc nenahodíme, ty vole, nechci říkat, ale ty vole, tohle nebude zrovna jeden z těch nejdražších. Tak začínáme na solidním 1 milionu eur, vole. Ty vole, co ní jeden míč, kámo, Hummels je extrémně starý, extrémně Yes! Já to auditor break! Já to auditor! Yes! Oh můj bože! Jo, ano, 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 ano.